Takže čauko lidi, vítejte u mého nového videa a to ze hry Motocross GP, která je vlastně oficiální hra pro seriál MX GP, což Motocross Grand Prix. A řekl jsem si, rozhodl jsem se, že na YouTube vám natočím takovej seriálek, náš seriál, MotoGP ne, to si dáme příště, ale MX. A protože miluju motocross od malička prostě, tak jsem si řekl, že tuhle hru si prostě musíme zahrát a natočím ji vám všem na YouTube, abyste se na to mohli podívat, případně si to taky zahrát. A vymyslel jsem takovou super věc, a to takovou, že každou neděli vyjde nové video z nějaké z těchto 14 zemí, kam se pojedeme podívat. Je tady Brazílie, Francie, Itálie, Švédsko, Norsko, Finsko, to bude jezdit asi na sněhu, takže to bude celkem cool. Takže jako kdybych já každou sobotu jezdil závody a vy se pak na to v televizi v neděli koukali. Takže takhle to bude probíhat, takže máte se určitě na co těšit. 14 dílů zaročených, kdy toto nebude naprosto lamit, takže jdeme na to. Pustíme tady novou nějakou, ok, třeba na to spouští. Miluju tyhle záběry. Doufám, že budu taky moc takhle nadávat tu rukou nahoru. Tak jdeme na to. Tady týpek leží, ještě asi zmožený. O, kvalifikace. Dobrá. Tak, ale kvalifikace jezdit nechci, nemám to rád, takže my se přepneme rovnou do závodu. Takže jsme jako v kvalifikaci teď úplně poslední, ale to nám vůbec nevadí, protože to tady rozsekám úplně všechno. Takže, jdeme dál. Tak, už jsme ve hře, už jsme v závodě číslo 1, jdeme na trať. Vybereme si nějaké místo. Tady už je plno. Co tam toho kopeš, ty lamo? Hele, hele, víte co? Jo, já půjdu až sem. Tady mě někdo nesejme aspoň. Ho, kámo, musíš jet rovně, víš? Nesmíš dozadu. Ok, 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 beru na to. Beru na vědomí. No, týpek schovaný za moderátorama, ok. Za filmařema. Tak. Slečno, já už chci jet. Fakt. Opravdu. Dobrý, jedu. To poslechlo celkem rychle. Tak, jdeme na to. Jeď. Vypal! Sorry. O, dobrý, pomalu. Hoši to tady vybrejní. Já na ně Hej! Už jsme 15. jeden týpek spadnul. Aha. Nice. Dobrý, dobrý. Jedu. Au. Jau. Ne. Co děláš? To není slalom, kámo. Musíš jít zrovně, chápeš to? Dobrý, tak už jsme asi 16. Už jsme nezačali moc dobře. No a už jsem i špinavej, maminka mě to bude muset vyprat. Zase, to bude nadávat. Kde jsi to jezdil? No. O, taková tlama. To se divím, že žiju teda. Tak, jednak tahle hra by se měla pištit tím, že je docela jako realistická, co se týče jakoby gravitace nebo nějakých takovýchhle těch věcí. Jakoby je tady pěkný, když přidáte plyn, tak prostě vám, jak se říká, ujede zadek. Zadní kolo pod motor, pod zadkem vám ujede. Akorát já vám to jako si snažím ukázat, ale všichni už mě odjeli, tak já to teď kašlu. Pokusím se dohnat. Pak se tady dá dělat i taková tak nějaký ty hezký kousky, jakože pro diváky. Akorát to bych teď radši ještě neskoušel, radši bych zkusil dojet ty týpky. Tady je kol 3, jo. Tak to máme co dělat teda. Hele, oni jsou tady na zatáčku, no, tak to je dobrý. Tak pohra. Dám tam nitro a jedu. Oh, tak jo. Ale musíš jet po trati, ale ne kam chceš, kámo. Jeď. Jeď.
Hopla, ty jo, taky vzadu, jeď. Hezky. Au. Zaber, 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 zaber. Dobrý. Faní mě někdo? Hele, KTM, dobrý, dobrý. Ty krásový slidy, pěkně, pojď. Hele, pěkně jsem jel. Teď to začne. Tak, fanděte mi, snad to dám. Snad mě někdo nerozjebe. Tady nějaký lelek, ale. Ty krásou, já to jezdím jak plochou dráhu, ty. Hopla, hopla. Tady psychový maniak tady. Jeď. No, ty jsi mě ostrčil, nej, proč to děláš? No jasně, cheater Tony si to musí zkracovat, furt. Jeď. No jasně. To já chci umět ty skoky, já se musím nějak naučit, to jak jim to bylo. Oho, ne. Zase rypák v zemi, ty vole, ježiši Kriste. Jeď. Lelku, neštuj mě. No, tak to je, jestli tohle bylo okrasný, tak to nevím teda. Tak teď. Tam ne, kámo, musíš do tratě, ale to je ono, to je ono, to je, už to chápu, počkej, já to vyzkouším na dalším skoku. Hop. Je. Yeah. Hej, já jsem mu skočil na hlavu! Já jsem mu skočil na hlavu, to jsem nechtěl kam. Ty vole, proč tam jsou ty reklamy? Všude samý reklamy, to snad ne. Neštěstí. Tak jeď. O. Zaber, kolikátý jsme? 16. Ty vole, já myslím, že už jsme aspoň první. Dobře, no, tak ne. Cheater. 5 minut, ban. Ne, nemůžeš to. Jo, teď jsem to projel, jak pán. No, tenhle ten mě vyhodí. Jeď. Pěkně, ruská ruleta. Jeď. Kaká, ty 12. jsme, no to je nice, to je dobrý. Hele, pro diváky. Hopla! Dobrý, ale do, ne do diváků, kámo, ne do diváků, co děláš? Borci to tady taky brali. Pro diváky. Yes, konečně, tyjo. Po třech kolech se mi podařilo opět rejt držkou v zemi. Dobrý. Ne! Já bych použil jedno takové přísloví, který docela dost často používáme na streamu. Ne! Kámo, sorry! Jsem chtěl skočit až k vám domů z těch obrazovek normálně. To bude, že v cíli. A my jsme 16. No to snad ne. Hej, vypal, já chci, nechci být... Sorry, bro, já jsem nechtěl, aby si úplně spadnul. Kámo. Dostanu ještě penalizaci bez tak. Ale klid to věď. Dobrý, no. Jež. Tak 15. místo na první závod. Tak vážně, kolik máme bodů? Ještě nic, jo. Wow. OK, tak jdeme dál. Máme tady druhý závod. Tak já jsem teda to asi nějak přecenil, že se bude na co dívat, ale tak snad to uvidíme. Možná časem, až to bude jezdit víc. Ej, týpek si tady šteluje. To jsou dobrý bugy. Týpek si asi šteloval nějaký ten. Hej, já jsem nadržený, ne úplně. Puste mě, já už chci jet, hej, já chci vyhrát, puste mě. Já chci být vidět záběru, proč mě tam zakrýval. OK. Hezky, profi start. Jsem první. No, tak ne. Vyšší vody jdou. Hele, musíme to zvládnout. Dáme si, že skončíme do 10. místa, jo? Aby to nebylo aspoň jako... taková ostuda na první YouTube video.
což první ne, už nějaké máme, ale tak stejně. První video na YouTube z této hry. Ne. No, kámo, padla ti motorka. Já teď moc nemluvím, ale soustředím se na to, abych fakt jako podal nějaký výkon. Hele. Na druhou stranu, ale víš? Ty... Trubo. Ne, nejezdí. Proč tam jezdíš? Já jsem ti neříkal, abys tam jezdil. No, plochá dráha incoming, ok. Dobrý, no jasně. Proč ne? Jasně, ale můžeš tady skákat, jak chceš. Yes, pro diváky. To se reklamy. Já nemám rád reklamy. Hej, co to bylo, to jsme jako dali, jo. To se dím, že jsme nespadli, ne na balíky. Jeď. Hej, tak tohle je hodně dobrý cancer. Jo. Já nechci být zase poslední. Já jsem si tady usnal jen tak, hoši, nepřeďte mě. Dobře. Budu se soustředit a dáme 10. místo, jo? Jdu na to. Jedu. Kde jsou všichni? Naplnej knedík! To je určitě špatná nastavená motorka, ale to mnou bejt nemůžu. Ale už je doháním. Já to dám, jedeme druhý kolo, hele. Říkám vám, že skončím 10. Chcete to vidět? Tak se koukejte. To ne, ale... Něco pro diváky! Sorry, to nebylo nic pro diváky. Co se reklamat? Jeď. Jak pán. Já jedu. Taky si to zkazit, jo, abych nebo kdybych padnul do té reklamy, to by mě fakt jako... Tady to je bitva. Bitva, za chvilku se to promění. Ne, proč? Okay. Ne, skákej do těch balíků. Proč? Kdo vymyslel, že tam budou ty balíky? Jako. Já si podám stížnost. To ale fakt je to jako docela hodně realistický, když prostě zaberete ten plyn, tak vám to tak ujede strašně. I když jako realistický, no. Až to vezme v některých případech, to co jsme viděli, tak jako ne, že jo, je to hra. Ale, jakoby ten styl toho řízení je hodně realistický, musím říct teda. Hopla. Kolika jsme? 12. Hele. Ještě dvě místa a jsme doma. Jsou tamhle ty dva. Hop. Něco pro diváky? Yes. Ty. 10 bodů. Já bych mohl dostat ocenění za to, že skáču pro diváky, ty. To jsem asi nedostal. Teď musel hrát Supercross. Něco pro diváky? Tak to bylo pro diváky. Ježíš, to je noob, on zase hapal. Jeď. Jsi furt 12. Máš šanci. Tony, pojď, nezdávej to. Jsi dobré, já ti věřím. Musíš si věřit. Yes. Hele. Jeden z krku. Škola normálně. Škola motocrossu. Ne, proč? Ne, tak prosím tě, hlavně aspoň 12. jo? Nemusíme být zase poslední.
klidu to pro... Děláš si ze mě srandu? No, ještě že jsi mě nepředjel. Ten lelek tam určitě jel. Pár chanteren. Dobrý no. Tak jsme skončili 15. a 16. Nebo 12. a 16. Takže jsme celkově na 13. místě s 15 body. Tak to jsme teda pěkně... Víte kde. No nic, děkuju vám, že jste zhlédli tohle video. Pokud se vám video líbilo, tak víte, co máte dělat. Dát like, nebo třeba i dislike. Je mi to fuk. Není mi to fuk. Dejte like, pokud se vám video líbilo. Můžete napsat do komentářů, co byste chtěli vidět jako za další nějaké sportovní hry. A já se budu těšit do dalšího videa a uvidíme se třeba i na streamu twitch.tony.cz. Mějte se fanfárově a zdárky párky!